Takže lidi, čau, dělá Zavy Budejka. Dneska, minule jste viděli část první Kůdakovo konec. A dneska tu máte pokračování, je to část druhá. Pokračování konce na umírání Kůdaka. A on se pak ožil a teď je duch. Dávejte odběr a like. Je. Tady je další. Tady je další hráč. A tady jsme. Rip, goodbye, Kůdaku, goodbye. Ne, počkat, to smysl jsem si to nepadej, ne. Tak fajn, ty. Kde se staví dům? Hele, tady je určitě dřevo. Myslíš? Ne, goodbye, Kůdaku. A mezi tím, když Kůdak umřel, tak mezi tím koukneme se, co dělá trenér. Náš trenér v Jump Areně. Jsem zjistil, co tam dělá. A pak jsme zjistili, že Kůdak je zombík. A trenér je a trenér a Kůdak mě chtěl, má a Kůdak mě chce zabít. Ne! A bylo to fakt zajímavé. Kůdak mezi tím to nebyl. A táta od Kůdaka mezi tím se koukám na mobil. A pak Kůdak skákal na trampoškách. Na trampoškách. A tady byly naše klíče. Tady jsou naše klíče. Pokud jste neviděli, že máme klíče číslo 20. A my jsme tady na kolik hodin? Jsme tady na kolika hodin? Na hodinu? A kolik už asi tady jsme? Asi 30 minut. Jo, Miky, pak si zahájeme to důle. Miky, pak si zahájeme to důle. Co? To důle. Kůdaku. No to důle, co je tam po těch skudách. Ale to až pojedeme do měst. Jo, ne. To. Tady tak už ho položíš. Koho? Já to jo. Viděl jenom. A dávejte, pokud chcete další pokračování část třetí, tak napište to do komentářů. Zase u dalšího videa a čau!